Tak. A to by bylo tedy skoro všechno k Transformeru Ratchetovi, Autobotu Ratchetovi. Jak říkám, je to bezvadná figurka pro ty, co mají rádi Autoboty, nebo prostě chcou nasbírat všechny. Je to bezvadná volba ke koupi. Ještě vyjde Voyager, ale to podle fotek, co jsem viděl, tak bude stejný jako u předchozích, takže nevím. Zrovna jestli do něho mám jít, neboť se mi u něho nelíbily ty nohy moc. Ale uvidím, jak vyjdou peníze taky a jestli se nenaskytnou ještě nějaký lepší kousky z toho Dark of the Moon, tak uvidím. Konečně Ratchet našel svou stabilitu. Vidět tedy, jak je oproti Bumblebeemu prcek. Když takhle Bumblebee z trojky bude vypadat taky. Ještě tak na porovnání bychom si, když už tu máme hasbrácké, tak můžeme dát třeba na porovnání G.I. Joe figurku Zartana, co zase přichytnu na podstavec. I když je Zartan je pokrčený, tak je ale jasně vidět, kam mu tak přibližně sahá k Bumblebeemu. S Predátory to porovnávat ani nebudu. Boť ty tu porovná máme skoro pořád při každé recenzi. A jinak predátoři, když pokud to chcete vědět, tak dosahují výšky Voyagerů. Takže to by byl tady. Zartan na porovnání. Tohle by byl Bumblebee na porovnání a na ukázku s dělem. Samozřejmě to dělo tam perfektně drží. A tohle by byl Autobot Ratchet a podíváme se na nějaké si pózy. Takže póza můžete třeba udělat, jak byl, tuším, jo, a v druhém dílu, jak tam bojovali, tak můžete třeba udělat tu scénu. Takhle tam nějak klečel. A akorát, že tuším, že tu zbraň měl v téhle ruce, v té pravé. Nebo můžete udělat takovouhle pózu. Samozřejmě póz se nabízí tedy hodně. To je bez pochyb. Ale pokud, jak říkám, chcete mít Ratcheta jenom takhle prostě volně, bez zbraně, tak mu stačí tu zbraně jenom takhle přicvaknout. Jsem na záda. No, teď se mi to tady rozpojilo. Jediné minus, co má tahle figurka, když je mě třeba zavadíte o tu hruď, tak se vám to vycvakne, takže to je asi jediné minus u téhle figurky. A že se, když tam má tu zbraň, tak musíte ji hodně naoranžovat, aby vám ta zbraň nepřevážela a Ratchet vám nespadne na záda. A nebo pokud ji nechcete vůbec nikam, tak tu zbraň prostě odhoďte někam. Ne doslova samozřejmě, ale jenom tak odložit prostě někam. Takže tohle by byl Autobot Ratchet z jeho mechtěch zbraní.
filmu Transformers k Dark of the Moon. Takže tímto se asi s vámi tedy rozloučím a budu se na vás těšit u nějaké další recenze. Mějte se a ahoj.